Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil Crown Trick. Dnes to bude tak trochu taktičtější hra, řekl bych. Tenhle indie titul je ve své podstatě tahový roguelike a jak je u roguelike her zvykem, budeme běhat po dungeonu a kosit kdejakou příšeru, na kterou narazíme. Ovšem tady, dámy a pánové, tady máme přidaný jakýsi aspekt tahu, řekněme, který podstatně mění hru. Asi ale bude lepší, když vám to ukážu přímo v akci, takže budeme pokračovat v mé rozehrané hře, protože na tutoriály zcela kašleme. A jak vidíte, pobíháme tady s touhle princezničkou, která vypadá spíše jako upír. A pokud jej něco trochu znepokojuje, tak je to ta korunka s okem, kterou nosí na hlavě. Na tom ale nesejde, protože naším úkolem je čistit dungeony, které tady jsou, dámy a pánové. Zatím se není čeho bát, protože jsme v bezpečí našeho úkrytu, ale ve výsledku tu není nic moc co na práci, protože hra je pořád ve fázi beta vývoje, takže co kdybychom šli raději vysekat nějaký ten dungeon, co říkáte? Vlezeme tady do portálu a vybereme si náš dungeon, tedy potenciálně, protože zatím mám odemčený jenom tady tenhle čarodějnický dungeon, takže ten si rovnou vybereme. A máme tady důležitý start. Dámy a pánové, hned ze startu si musíme vybrat, jaké povolání my to vlastně půjdeme, jaký build my chceme stavět. Můžeme začít jakožto elementalista, což je čaroděj, můžeme začít jako nějaký battlemaster, někdo spíše na blízku, případně tady nějaký dobrodruh, nebo další elementalista. Já jsem si upřímně oblíbil ty elementalisty, za prvý jsou tady dva, a za druhý mi přijdou tak jako na tu delší vzdálenost, takže podstatně bezpečnější. Takže zvolíme tady Hellkite'a třeba, který nám nabídne pasivní schopnost, nabídne nám nějaké útočné kouzla, ty si ukážeme za okamžik a taky nějaký 20% skill damage. To zní dobře. Odstartujeme to. A jsme tady, dámy a pánové, tohle je prvotní místnost, ve které my začínáme, ve které nic není, kromě několika beden. Ty jdou rozbít, ale většinou v ní nic není, takže je nechám být. A rovnou můžeme pokročit do další místnosti. Tady na mapce se rovnou můžeme podívat, kam to tak jako asi zhruba povede. Tak a jsme v místnosti. A názorně vám můžu ukázat, jak vlastně funguje ten tahový systém, o kterém jsem mluvil. Pokud my se pohneme, svět se pohne spolu s námi. Pokud stojíme, svět stojí taky. To stejné platí i pro útoky a to stejné platí i pro kouzla. Takže pokud my se rozhodneme tady zakouzlit jeden z našich spelů, což je třeba tady flamethrower, tak se všichni pohnou. To stejné platí a i když se třeba teleportujeme, což je velice důležitý spel, rovnou vám ho můžu klidně ukázat, tady se přeportíme, vidíte, takhle nějak to zhruba funguje. Takže naším úkolem je vybílit každou místnost totálně, vyčistit od všech nepřátel. Pokud tak neučiníme, dveře zůstanou zavřené, my se dál nepohneme, takže jediná možnost je čistit. Chápeme? Super. Tohle koště nejspíš půjde dopředu, takže půjdeme mu tak trochu naproti a upálíme ho naší jedničkou. To stejný bychom mohli udělat i tady s tímhle. Případně bychom mu tam mohli hodit soudek, ale bych rád ušetřil trošku many, takže upálíme ho a zbývá tady tenhle zelený hafan. Takže to čeká stejný usud. Je to opravdu takhle prosté a dá se to hrát i svižněji. A my můžeme tady pokračovat do další místnosti. Tak, tahle místnost obsahuje krystal. Ono jsem zapomněl trošku zmínit, že ne všechny místnosti obsahují nepřátelé. Často se tam vyskytují truhly a všelijaké další prkotiny, já vlastně ani nevím co. Každopádně tenhle krystal je velice důležitý, dámy a pánové. Tady si můžeme vybrat naše sekundární schopnosti. Což v mém případě já sázím tak trochu na toho dalšího elementalistu, který nám dá další pasivku na doplnění many, dá nám nějakou bombu a dá nám kouzlo, kterým si můžeme přivolat nějakého spojence. Takže volím elementalistu. Tak a jak vidíte, máme na výběr 4 kouzla, zanedlouho si ukážeme. Taky zároveň se naplnil zmíní, máme tady nějaký elixír, ten nám doplňuje manu i životy, ale lze použít pouze dvakrát, pak ho musíme nějakým způsobem doplnit. Teď pokročíme do další místnosti a máme tady další košťata. Dámy a pánové, to jsou pouze začáteční nepřátelé, na ty můžete v pozdější fázi hry rozhodně zapomenout. Tak na tohle jsem hodil bombu, abychom si trošku ukázali, co se stane. Jak vidíte, bomba má napsanou dvojku, to znamená, že za dvě kola vybouchne, takže my si pohneme jednou a po druhý vybouchne. Jednoduché a prosté, chápete princip? Doufám, že ano, pokud ne, nevím, jak lépe to můžu vysvětlit.
Já už to tady začnu trošičku rychleji procházet, protože na to nemáme celý den. Tak, další místnost, v té máme truhlu. Podíváme se, co je v truhle. Výběr ze tří předmětů, takže máme tady nějaký Royal Shield, který funguje, pokud neseme meč. Ten sice máme, ale v průběhu bych chtěl nějakou jinou zbraň, něco trošku na dálku. Máme tady Catalyst, ten je plus 3% burn effect, to se nám bude hodit, protože v tuto chvíli jsme Fire Mage. A pak tady máme nějaký 10% crit damage, ale nevím, jestli nějaké kritikály vůbec dáváme, já bych si vzal ten Catalyst upřímně. Takže vezmeme Catalyst a pokročíme do další místnosti, což je schody do dalšího patra, dámy a pánové, jdeme na to. Každé patro je samozřejmě těžší a těžší, můj rekord je tuším 7 nebo 8, ale to už je opravdu peklo. Každopádně tady, jak vidíte, máme jakýsi kotlík. Tenhle kotlík, já vám to ukážu, tenhle kotlík funguje docela jednoduše. Za prvý se dá level upnout, což se určitě vyplatí udělat. A za druhý, v tomto kotlíku my si můžeme uvařit nějaký lektvar, který funguje pouze na tohle patro. Pokud mi dokončíme patro, tak efekt lektvaru končí. Takže v tuto chvíli se ani moc nevyplatí cokoliv vařit, navíc nemáme ingredience, ty nazbíráme z nepřátel za nedlouho. Tak a jak vidíte, už tady máme nové nepřátele, nemrtvé lučišníky, ti jsou úplně na pohodu. Ale v pozdějších fázích to bude mnohem horší, dámy a pánové, takže co kdyby my bychom, tady jakási knížečka, co ona dělá? Vyvolá Meteor Shower, dobře, tak se podíváme. Jo, přesně tam, dobře, takže to použijeme. Zareagovalo nám naše prostředí okolo, což je další z aspektů hry a mně se rozhodně líbí. Lučišník útočí, není problém, tady ty šípy přistanou až za dvě kola, což je docela dlouhá doba. My to tady obejdeme, tak pěkně se nachystáme, dáme tam jednu jedničku, lučišník je mrtev. A tady na koště dáme bombu. A otočíme to co nejdál od bomby pro jistotu. Tenhle zbytek proběhneme, pozbíráme, co tady najdeme, hlavně peníze, budou se hodit. Tak, a teď máme na výběr ze dvou možností, buď půjdeme tady doleva, a nebo dolů. Dole je nějaký úkol nejspíš, nebo něco takového, a nalevo elita. Takže já radši bych se jako podíval tady dole. Jestli tady není třeba obchodník, ne, je tady krystal. Krystaly jsou docela jednoduché a prosté. Prostě třikrát seknete, vypadnou z nich peníze a jste bohatí. Bohatí bohatýři. Tak, musíme se vrátit, samozřejmě my budeme muset projít přes tu elitu, to jinak ani nejde. Takže vyjdeme dovnitř, dveře se zavřou a dokud je nepobijeme, tak tady budeme zavření navždy. Super, prase stálo v ohni, takže hned chcíplo, další tam pochcípalo, jak vidíte, ti nepřátelé nejsou zrovna nejchytřejší. Jo, to jsem zrovna nechtěl udělat. Nevadí, já jsem chtěl položit soudek, pokud možno. Konkrétně sem. To ale teď nic neudělá, nevadí. Zároveň my můžeme tady dát jednoho spojence. Tak, paráda, soudek vybouchl. Podpálil tohohle giganta, který už dokáže být docela problematický občas. Sekneme tohohle prasíka. Tenhle prasík je s náma naštěstí. A vypadá, že i dodělá tohohle obřího chlapce. Super, dobrá práce prasíku, mám tě rád, škoda, že tady nejsi s náma navždy. Pozbíráme věci. Ale, cože to nemůžu pozbírat. A, už to mám. Tak, tady byly peníze, rychle poodejdem a otevřeme truhlu. Z truhly nám vypadlo, co to máme, lava spear, ohnivý útok a běžné útoky mají 30% šanci, že podpálí nepřítele, to se mi rozhodně líbí. Navíc útočí tři políčka před sebe, ne, dvě políčka před sebe, zelené jsme my a pak další dvě před sebe, takže o trochu větší vzdálenost než ten meč, co teď máme. Je to trošku menší damage, ale na druhou stranu, jelikož my jsme fire mágové, fire damage by se nám vlastně mohl vyplatit, takže tohle si vezmeme a pokročíme do další místnosti. Tak, co tady máme? Košťando, to by mělo být docela snadné, já ho tady píchnu, mě píchne zpátky, tak já ještě jednou a je to vyřešeno. Přišli jsme o trošičku životů, ale ušetřili jsme manu, což je velmi důležité. Tak. A teď na tuhle vzdálenost bych měl být schopný popíchnout tohle pejska. Že mu tam jednu píchnu a ještě jednu. A on je kousnul, parchand jeden zelený, nevadí. Budeme pokračovat dál, pěkně tady proběhneme, čeká nás truhla, takže bude asi výběr z dalších předmětů. Správně. Tak, co tady máme?
Magická kápě, oh, pardon, magičová kápě. Každý skill redukuje skill cost o 20%, tohle jde nastakovat až 5x a je to vyčištěné po 5. použití. Jasný, to nám vypadá vůbec špatně. Pak tady máme Stone Mask, který nám doplňuje manu, pokud dáme kritické zásahy, což nevím, jestli dáme. Pak tady máme Bloody Lens. Když máme Lens, který teď tuším máme, každý čtverček mezi náma zvyšuje attack damage o 20%. Jestli by tam magičova kápě, upřímně. Aspoň ušetříme dost many. Tak, máme před sebou třetí patro, takže jdeme tam. Tak, máme tady ten kotlík zase, takže se podívám, jestli nám můžu něco uvařit. Tak, můžu. Můžu nám uvařit v podstatě cokoliv, ale já si většinou vybírám tady ty obrané lektvary, protože mi to přijde docela ideální. Takže máme na výběr ze tří, jo. Plus 50% defenze, ale méně many, nevím. 10% shield na začátku každé místnosti, to by se mohlo hodit. A Bloodlily. 20% defenze a magické defenze, pokud použijeme elixír. Já si vezmu Stone Skin. Protože 10% štít na začátku každé místnosti zní jako dobrý nápad. Ušetříme spoustu životů. Konec konců, nikdy nevíme, co nás čeká v další místnosti. A přesně o tomhle mluvím. No, teď jsem tady vešel a už to tady na mě padá. Takže já se tady pohnu do strany, tohodle šéfa tady popíchnu. Dám na něj bombu. No, tak přesně takhle se to nemá dělat. Dámy a pánové, skoro jsme zemřeli. A ještě hoříme chvíli, dobře, vyřešeno. Tady tohodle netopíra spálíme, nerad bych, aby mě tady ještě někdo kousal. Takže, dámy a pánové, přesně takhle se to nemá dělat, já jsem to uspěchal a málem jsme zemřeli. Naštěstí máme náš elixír, můžeme se doplnit. A tady dole nás čeká obchodník. Takže co pak prodáváte, šéfe? Sextant, který funguje s pistolem a riflem a shotgunama, to nemáme. Jakási bandana, která taky funguje s pistolama, ne. A lens, pokud máme, takhle, pokud zasáhneme dva nepřítele, tak máme 5% šanci na critical. Já nevím teda, to bych se radši připravil, že si vezmu nějakou tu bambitku později. Vezmeme si sextant, dámy a pánové. Přesně tak, vezmeme si sextant a utíkáme dál. Potenciálně my můžeme vzít i tu bandánu vlastně, my můžeme vzít všechno, máme docela dost peněz, dámy a pánové, máme 126 peněz, my to můžeme vzít obojí. A těch peněz bude docela dost, takže já to vezmu obojí. Nebudem se s tím nějak babrat. Můžeme nakupovat. Tak, paráda. Máme tady tuhle milou slečnu, která nám doplní naši lahvičku a dokonce i naše životy, dámy a pánové. Takže koukejte. Životy, lahvička. Doplníme se. A teď to bude plný. Vidíte? Ha, jsem to říkal, ne? Pokračujeme dál a máme tady challenge, takže musíme vyhrát v rámci 20 kol. Máme tady smeták, diablíka, na diablíky bacha, po nich zůstává bomba. Takže já bych tady někde plácl nějakýho posluhovače. Konkrétně sem. Dobře, ten tam plácne šípy, takže když tady dám ještě soudek, tak to tam exploduje. Přesně tak, tenhle diablík by měl uhořet, akorát po něm nejspíš zbyde bomba. Takže já bych se rád pohnul do strany. Ale asi to bude k ničemu. Jo, za dvě kola tady vybouchne bomba. Takže já se s dovolením tady seberu peníz a odportím se. Upálím tady psisko, ještě ho popíchnu. Ještě ho jednou popíchnu, aby dal pokoj krucinál. Tak a v rámci několika kol my bychom měli vyhrát. 1, 2, 3, to nevíde. Ale jo, vyšlo to přesně na 20 kol, dámy a pánové. Bylo to těsný, ale za odměnu jsme získali truhlu, která nabídne teda Weakness Horde, to je 5% crit chance, to by možná šlo. Potom ten Royal Shield, to už jsme měli, nemáme meč ovšem. A pak další věc spojená s mečem nemáme. Jediná možnost pro nás asi nejlepší je Weakness Horde, což si taky vezmeme.
A pokračujeme dál v našem dobrodružství. Další truhla, super. Z té nám vypadne lava spír, ten už máme. A dokonce je to úplně stejný. Tady je několik kvalit těch zbraní, takže já jsem trošku doufal, že bude lepší. A máme čtvrté patro. Tak, tady nás čeká boss, dámy a pánové, takže se připravte, protože tohle možná nepřežijem. Já znám už několik těch bossů, co tady bývají a jsou vždycky náhodní, pokud jsem to dobře pochopil. Takže čeká nás Jack O'Lantern a ten by měl být relativně v pohodě. Vidíte, tady už jde ten dýňák a jde přímo po nás. Takže co my uděláme? My se trošičku nachystáme. My tady plácneme sud a on začne obcházet samozřejmě logicky. On nechce jít ani přes vodu, dokonce koukám. Jinak musím uznat, tady ty terény se mi opravdu líbí a koukám, že nakonec přes vodu jde. Dobře. Jak my to vyřešíme? My tady rozbijeme tenhle sud. To je jed. Takže my ho nejspíš otrávíme, neotrávíme, co to vyletělo za ptáka, odsuť, krucinál. Dobrá, tady plácnu další sud a já věřím, že on tady půjde. Já se mu pohnu tady, tak, a střelím do sudu, čímž ho odpálím a ještě můžu použít naši trojku, což je bomba, to hodím na něj, to by mělo explodovat okamžitě a já jsem to teď pokazil, já jsem se k němu přiblížil, nevadí. Spálíme ho, problém vyřešen. Ještě tady na nás půjdou ďáblíci, to je v pořádku, tady ten jeden vlezl přímo do kyseliny, gratuluji, to jsi udělal skvěle, chlapče. Já se akorát musím vzdálit. A on teď půjde hned za mnou, takže ono bude pro mě ideální teď se teleportovat, tak. Co nejdál, tam ještě po něm zbyla bomba, jak vidíte, to není problém. A vybouchne, my tady mezi tím vezmeme peníze, žaba půjde taky k zemi, takže ji popíchneme jednou po druhý. Vyřešeno. A pak tady máme toho ďáblíka, který jde po nás, takže já se trošku vzdálím, plivnu na něj oheň, píchnu ho a je to vyřešeno. Uhneme před explozí, vyřešeno docela nádherně, škoda, že jsem se tam pohl, ale může to být mnohonásobně horší, tomu věřte. Lučišníci, není problém, já je normálně přebíhám. Tady tohle spálím, tady se vyhnu nádherně a tohle zase spálím. Jak vidíte, jde to řešit docela i dobře, pokud víte, co dělat. Vybereme tady truhlu a co pak nám padlo? Venom Dagger, slušná zbraň, ale je na blízku, takže je mi líto, my se snažíme být tak jako na větší nebo aspoň střední vzdálenost a jdeme do dalšího levelu. A dámy a pánové, já to tady trošičku střihnu, abych vám ukázal trošku už ty horší levely, jak těžký to vážně může být. Takže klapka. Osmé patro, dámy a pánové, opakuji, osmé patro. Jsme v osmičce, dámy a pánové, a osmička je poněkud nešťastné číslo, avšak tady se rozhodně vyplatí využít tady tenhle kotlík, takže my si vykraftíme, a to je nic moc výběr, buď magic rezistence, která se mi docela líbí, ale budeme mít slabší sílu, tudíž naše kopí nebude až tak účinné, i když si nejsem jistý, jestli ho vůbec nějak využijeme. A pak tady máme všeobecnou defenzi, pokud je tam více jak tři nepřátel, které, ruku na srdce, dámy a pánové, těch tady bude opravdu už hodně. Takže to si rozhodně vezmem. Naše kopí možná i využijeme. A jdeme to tady čistit, máme tady challenge. Musíme vyhrát, aniž bychom byli zasaženi pětkrát a více, respektive musíme být zasaženi pětkrát nebo méně, nejlépe vůbec. Takže tady tohle šaška podpálíme, to je pohoda. A pak tady máme doktoruka ohně. Takže já bych tady rád dal jednoho poskoka. Na něj to tady vyvolají. A nemůžu tam dát soudek, bohužel. Ale to nevadí. Oni teď budou chvíli čekat a vyčkávat. Tady ten Rime Lord, ten ho totálně zamrazí. Ale to nevadí, my se připravíme. My se zcela jasně připravíme. Spálíme ho. Dáme na něj bombu, nedáme na něj bombu, ale tady dáme soudek, který... Soudek, který odpálíme. Tak, vyřešeno. Zatím nás nezasáhli ani jednou a krucinál. Musíme se teleportovat. Tady na nás rozběhli tihle frajírci. Jako by se nechumelilo, naštěstí je můžeme docela snadno odpálit, tak... Já je popíchnu ještě jednou.
Teleportuji se, doufám, že to vyjde. Tak. Ještě jsou tam ty bomby, vidíte? Takže to exploduje, pohodička. Na kyselinu pozor, ať tady nechcípneme, i když už se nebojuje. Zbyla tu pro nás truhla. Tady si vezmeme, máme tady Stone Mask, máme tady Royal Shield a Elemental Cube. Kritické zásahy způsobují, že nepřítel buď začne hořet, nebo bude otráven, nebo zmražen, nebo paralyzován, nebo zpomalen. To se mi docela líbí upřímně. Tohle si vezmem, pozbíráme ten malý zbytek, co tady vlastně je. A pokračujeme v našem dobrodružství. Upřímně, nikdy jsem se přes osmičku nedostal. Tak, paráda, můžeme se tady vyléčit. Vypadá to, že možná se dostaneme i do devítky. Takže já to tady zkusím nějak ještě rychle za kamerou proběhnout. Dámy a pánové, deváté patro. Nemám tušení, kde to jsme, tady jsem se v životě nedostal, každopádně je tady nějaký boss. A my to jinak dost brutálně drtíme, ale ona jak je tak blízko, tak vnímám docela vítr, takže my se odportíme. A já teď nevím, co mám vlastně očekávat, jo. Jak ji zkusím vykouzlit nějakého našeho kamaráda. Co se stane, jasně, on do ní sekne, takže my tady dáme soudek. Tady jsem nechtěl vyjít. No, takže bude lepší se teleportovat. Přesně tak. My se nemůžeme hejbat, takže my vystřelíme. Paráda, odpálili jsme tam čarodějnici a vyvoláme dalšího kamaráda. Na něj dáme jednu bombu, což můžeme. Uděláme z něho v podstatě takovýho teroristu a aby mu nebylo smutno, tak mu tam ještě přidáme soudek. A po něm se dostane. Ta čarodějnice docela dost brutálně schytává. Možná mi ji sundáme, dámy a pánové, to by bylo snad poprvé. Sundat takovýho bose, Tak, můžeme na ní dát bombu, to exploduje spolu se soudkem, teď bude lepší se teleportovat. A to uděláme tak, tady dáme soudek. A já jsem se zase pohl. OK, teď už ve klidu. Pohneme se, dobře, pohneme se dolů. Krásně to tady explodovalo, super, dobrá práce, už je skoro dead, dámy a pánové, tohle je napínavé jak šandy normálně. Super, vyvoláme prasátko, na prasátko dáme bombu. A to by mělo stačit, ne? Dámy a pánové, čarodějnice je dead. Opakuji, čarodějnice je dead. Zavolejte někdo policii na tohle. Neuvěřitelný. Pozbíráme tady spoustu těchto krystalů, které jsou nám jedině k užitku. A já teď zjistím, co mám vlastně dělat. Můžu se vrátit k nám? Dámy a pánové, my jsme to prošli. Náš první dungeon a my jsme ho prošli. Tak, já si nedokážu představit, že by to mohlo dopadnout o něco lépe. Dámy a pánové, toto je Crown Trick. Pokud se vám hra líbí, doporučuji vám podívat se do popisku videa, kde najdete odkaz, který vás zavede na patřičné místa, kde si pak hru můžete stáhnout nebo zakoupit. Já jsem upřímně ze hry velmi nadšený a těším se na finální produkt, protože si myslím, že toto má vážně potenciál. Teď už to ale zabalíme, takže pokud se vám video líbilo, můžete mi zanechat palec hore nebo třeba komentář, případně můžete kliknout na tlačítko odběru, čímž mě podpoříte a hlavně potěšíte. Tímto se s váma loučím a uvidíme se kde jinde než u dalšího videa.